Unikátní vzácné rukopisy a autogramy českých skladatelů, spisovatelů a obrozenců byly v pondělí 23. května k vidění v muzeu Petrov v Hradci Králové. Konalo se zde setkání podporovatelů umění a příznivců zdejších tradičních hudebních nástrojů. Majitelem sbírky je Martin Pros, který se této sběratelské vášni věnuje od svých 16 let. Jako každý mladý sběratel jsem začal se sbíráním populárních zpěváků a sportovců, jako byl Karel Gott, Hana Zagorová nebo Antonín Panenka. Od té doby se sbírka Martina Prose rozrostla na více než 2,5 tisíce dokumentů, jež mají podle znalců hodnotu přes 2 miliony korun. Těm nejvzácnějším kouskům určitě patří naši národní obrozenci, jako je Josef Dobrovský, Josef Jungmann, Karel Havlíček Borovský a nebo, jak je tady i ukázáno, Petr Iljič Čajkovský. A další významné a hezké autogramy, tak si myslím, že jsou Bedřich Smetana a nebo Antonín Dvořák. Ve sbírce nechybí ani autogram jednoho z předků současné generace Petrofů. Já jsem tady našla rukopis z naší rodiny od pana Antonína Petrofa z druhé generace, což je můj pradědeček. A to mě velmi potěšilo, že někdo může mít ve sbírce i našeho pradědu. Není tedy divu, že celá sbírka je již teď bezpečně uložena v bankovním sejfu. Určitě ale budete mít příležitost vybrané rukopisy a autogramy opět vidět. Pravidelně se účastním veřejných výstav a teďka pracuji i na větší výstavě společně s Památníkem národního písemnictví. Podobné akce se budou v muzeu Petrov konat pravidelně. S cílem podpořit české kulturní dědictví připravuje společnost Petrov také vybudování nové galerie. Ta by mohla být otevřena již v roce 2017.